Kampaněmi to ale nekončí. Kampaň přivede osloveného zaměstnance nebo zákazníka k pomyslným dveřím, do e-shopu, na web, na profily na sociálních sítích či přímo do provozu. A právě tady vzniká prostor pro dlouhodobější spolupráci v budování značky. Program Marketing Partners vznikl z dlouholetých zkušeností jako srozumitelný marketingový nástroj, který našemu klientovi poskytuje významnou přidanou hodnotu. My jsme pro naše partnery vlastně taková prodloužená ruka, která mu pomůže v tom, co je třeba vymýšlet, vyrábět, plánovat, zajišťovat, tak, aby mu vynaložené náklady dávaly co největší smysl. Vytvoříme vám neobyčejný marketing, zanechávající váš jedinečný otisk.